Video si tam voláme naše videa. Dneska to bude fotbal challenge. A jsem tady sám, bohužel. A protože nikdo není doma a tak, že jo, tak jsem tady sám, bohužel. Ale to bude fotbalová challenge s trestama. Když něco trefím, tak kolem jdoucí to musí splnit. Takže doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, zanechte určitě taky like. Kámo, můžu s sebou natáčet, já slyšel, že tady natáčíš nějaký video. Jo, natáčím. Jo, tak můžu s tebou. No jasný, jdeme na to! Jak se jmenuješ? Jinak Games TV! Z mého dalšího videa jsem tady s Viktorem. Čau. Konečně jste někdo našel, jak jste mohli vidět v ukázce. A dneska to bude tresty, ale jak si můžete všimnout, máme jenom 3 tresty. A vy si někdy můžete říkat, někdo si můžete říkat, hej Hinko, jak to, že jsou jenom 3 tresty, vždycky byly 4 nebo 5? Je to z toho důvodu, že to je trapasy, úplně nejvíc, že jo, Viktora? Jo. Jeden je tam trest, že jo, ale 2 jsou trapasy. Nebudeme říkat ty tresty, ale trapasy. No, takže proto jsou tady jenom 3 a jdeme na to. Nám já teda a jdeme na to. Nice! A Viktorovi jste sestřelil první trapas. Trapas v obchodě. Hej, tak Půjde do obchodu. lidi, poslouchejte mě. Teďka jako, že bychom tady to udělali na konci videa. Neuděláme to na aby konci jsme se videa. tady nemuseli furt stěhovat tady ty všechny věci, protože tady se to trochu bojím všechno nechat. Ne, no vždyť to vezmeme sebou. Jdeme na to! Viktor, jsi připraven na trapas? Tak pojď. Ozveme se vám, až budeme na místě na konci. Jo, teda na konci tahle trasy. Počkejte lidi, já jsem mluvím pití. Jo. To tady nechám. Dám si to. Tak jdeme, no. Jen. Já. To běž. Dobrý den. Dobrý den. Tak si už něco vyber, ne? Počkej, ty žvíkačky jsou dobrý, Hinko, nevíš. Asi návoď, tady tak. Asi nevím. Já si koupím. Naschledanou. Jako, no trochu jsem se cítil trapně, ale nebylo to nejhorší, no. Tak se vám ozveme, až budeme zase zpátky na Kamuru. To byl trapas, kouká. Viděl jsi, jak se na tebe koukal. No prostě, hotovej trapas, no jdeme na Kamu. Ozveme se vám, až tam budeme. V novým trapase se dostává Viktor ke svý střele. Můžeš jít na to. On to netrefí. Já mám teďka obrovskou šanci. Jdeme na to. No na řadu, já doufám, že to dám. Ne, to bylo těsný. Jdeme dál. Díky bohu, haleluja. Jdeme dál. Já doufám, že to dám. Ne, to bylo do toho. To bylo do toho. Ne, tohle bylo právě do toho. Ne, tohle bylo do toho takhle. To nebylo do toho. Nebylo. A ve kterého jsem trefil další trapas v
obchodě, protože to fakt bylo. A tak se zase přesouváme do obchodu. Ale kámo, tak tu já se nechci přesouvat. Na konci videa je něco takového. No. No co? Můžeš jít zase pryč. Viktor, já mu to tady jenom trošku urovnám. Můžeš jít na to. Kámo, ale hejbon to. Co tam jí hejbon, A Viktor mi trefil poslední trest polití vodou. Jdu pro vodu, jdeme na to. Jo lidi. Tundun. Ty jsi čur. Já prejdělaj to jenom na hlavu. A on mi to vyjeli a po celém hezky vypadá. mi to bylo po celém hece, vole. Když se říká jen na hlavu, tak hetka je tady Já tak to mám na zádech, vole. A ty vole, to je mokrý, jak svině. Tohle dáme i do těch failů. Hej, a dej tam takovou tu písničku, jak se tam někdy dává. Takovou dramatickou. Jakou dramatickou písničku tam dej takový. Jaký tam někdy dává tady nějaký dun. Dun, jak malý mimino, vole. A to bylo polití stylový, co? Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběra jsem celý mokrý. No nevadí, ale já se s vámi loučím do dalšího videa.